Takže čau! Tohle bude super bitka. Co provozuješ ty, Jakubku? No možný. Dobře, já taky. Pojď! Pojď! Kuba! Kuba! Marek je nejlepší. Marek ho sundal. Teď se tam peru jako dvě myšky. Natoč to na ně. A teď Sidebárek miluje toho Kubu. A deštívý miminko. A furt se tam peru jako ženy. No jo, no, ženy. Takový ženičky. No jo, no, ženy. No, to víš, no. Takový babochlapové, no. Nebo natoč to na ně, ať jde vidět, koho pak zabiju. No, to je takový debil, no. Myslíš, že bude Lulánek za záda na ten čert ne? Do pátý. Já jdu do pátý. Já taky. A měla jsem jít do šestý. Tak já jdu SNP6. Aničku, jako bylo. Jako bylo. Pojď chtěli děvnko asi. No jsi viděl, jak jsem mu předtím když mluvím. Ty natáčíš taky? Ne. Pojď mi telefon. Já si koupím ty vole, ten telefon. Tak to ne. Tak to. Já jdu bez stylu taekwondo. A já kung fu. Točíš? Ženy. Romane, dělej! Ty máš taky musicly. Co děláte? Vy jste nestraní telefon. Romane! Debilové. Počkej, já to natáčím na YouTube! Nehraje. To nevadí. Ale ti to nenatáčí. Jsem tam já. Asi jo. Ne, nedáš to dělej. Nejde. Tak počkej na něj. Hej, počkej, stop! Stopka, stopka.